takže u ňa. Pozor, yes. Už jsem tady teda. Tak, tak super. Samozřejmě, že se nemůžeme přece našvat ostatní lidi, takže... Musí piltovat ponorku, dostat se co nejhloubš, to je úkol tady té hry, víc o tom nevím, takže... Dostat se co nejhloubš, jo? Nejhloubš, no to bude jako docela zavrný. Máme zatím 5 metrů. Okej, okay, počkej, já myslel, že když máš kvéčko, jo, tak můžeš tak vidět... Tak se ti zobrazí celá tato, no. ...tu ponorku. Mám teda asi 10 života a tohle to je co? A ponorka má 50. No to je ponorka. Ponorka okay. Má 50, mi 10, takže... Spojím teda dolů, co tady je. Takže tady se dává je... ta... Tady se dává energie do různých částí. Okay, já už jsem tady trošičku se pokusil ovládat. No, okamžitě kam jedem teda. No, taky prostě zatím... jsme narazili do zdi, ale ne. Protože my jsme narazili do zdi. Tady se svěkám tady do toho, no, já to zvládnu. Já to zvládnu. Ty budeš vrchní kormidelník, kámo. Mě i řidičák dal na podruhý. Tak, výborně. Ja, ale to je hustý, ty když s tím jedeš, tak ona se to loď úplně naklání. No to vím, jedno. Tak moment, já se špujám teda, ještě by měla být torpéda tady. Takže radši, moment. Ještě my nemáme žádný torpéda zatím asi, nemáme žádný Torpéda, počkej, ty jsou... Nemáme tam žádnou energii v nich. Nemáme energii. Nevím, to čeho teda dát nejlíp. Tady vlevo. No. Ve prostřed máme ještě dvě dostupné energie, dvě rozsvícené ty, jo, můžeme někam rozjet to. Do všeho bych dal jednu, ne? Pro začátek prostě. Pro začátek to... zatím. Ale je dobrý, že to ovládání je takový jako hodně intuitivní. Přesně tak. Tak pozor, já teda s tím někam začnu jet, nevím teda kam přesně. Ale... Tak zajet někam hloubš, to hustý ten kam, počkej, já nemůžu... Počkej, čím se to dělá? Tady bude někde, jo, tady je kanon a budu střílet teďko. Tak to je, nemůžu. Potřebuješ tam ještě naložit torpédo, myslím. Jo, ale ne, že jako jsem nemohl ani mířit, nebo tak. Nebo ale torpédo tam je. A... šipky? Ne. Já se zkusím tam podívat, doufám, že se to zaparkoval někde, kde nás to nezničí. A narazíme do kráteru za 3, 2, teď. Tady to víte přes to okno, že jsme do toho narazili. Ale ono to jede úplně někam... Já to zachráním. Běž nějak. Hej, to je jak kdyby jsme byli třeba natření vazelínou nebo něco takového. Já to zachráním. Ne, fakt počkej, hele, tohle se mi nelíbí. To já musím. Já bych nějak chtěl zastavit nějak, ale ono ji nejde zastavit, on se vždycky někam prostě bude chýbat. Takže počkej, já to tady někam zaparkuju, někam, kde nás to nezničí, tak třeba sem takhle zaparkujeme. Co myslím, že jsme vůbec tak. Ani neměli šát na to kormidlo. Výborně. Tak počkej, hele, 145, to jsou jako, to je ta metráž, jo? Jo. 145 metrů pod vodou teď. Pustý. Tak tady toto je co? A kde jo, seš? Já jsem v posteli teďko. Ta tě léčí, když seš zraněnej, to si pamatuju z toho. Jo, aha, já myslel, že mi to pomáhá vzpustit ten pindíka. Už můžu mířit, ale pozor. Počkej, už můžeš mířit? Já můžu mířit, no dvojité VS. Jo, dvojité VS, jo. By to nebylo tak jednoduchý. Já jsem myslel, že se míří tím, že se míří jenom jakoby kurzorem, víš co? Tak... Zatím takže docela bezpečný místo, nepotřebuji zatím nikam mířit, naštěstí. No já jsem viděl nějaký ty potvory a je tam nějak... Počkej, hele, bublina. Pozor, tady nějaká bublina. Aha. Aha, teď jsme v bublině a nemůžu nikam plout, takže... A to nás vyvine a vytlačí takže... nahoru. Super. Super, no. Ale teď teda nemůžeme dělat nic s tím. Já se tím podívám někam. No, hele, aspoň nehoříme, víš co. Zatím je to furt dobrý. To je podstatný, dáme tam druhý torpédo, když to tam na. Výborně. Teď mě tak napadá, když tady je ten kruheč, tak já vlastně můžu jít i nahoru, že jo? Nebo teda takhle, my oba můžeme jít ven? Můžeme, když zaparkujeme u jeskyně, myslím, jestli se nepotřeba. Když se zaparkujeme u jeskyně, tak potom můžeme jít do té jeskyně a najít tam nějaký věci. Ne? To je super. Odstoupím od kormidla a už zase jsme někde jinde, než jsme byli předtím. Hej, jak jsi naložil to druhý torpédo? Od torpéd přijdu tam. Přijdu sem, tady k torpédům, tady hovemu. No, já vím, ale jako jak... No to, teď už tam je, tak teď už to nemusíme dávat. Že už tam no, jsou dvě. Ale tam je ještě ta třetí díra. A ta se to, by se museli, to by se museli dát další energii do toho. Jasný. Oni jsou dvě teďkonc. Kala, teďko mám tady hezky enery, teď mám tady torpédo v ruce a nemůžu si ho položit, takže budu kormidla s torpédem asi. Ne, tak běž normálně zase k těm torpédům a zmáčkni Ečko. Toho tam položíš. Je to...
Ježišmarja, ty děláš, jako kdyby si v životě nehrál nějakou hru. Jasně, výborně, takže... Pozor! Máme tady první problém. Co to bylo? Zničil jsem žraloka. Pohodě, všechno, pohodě. Pozor, už jde další, už to začíná být trošku špatný. Počkej, tak já jdu ke kormidlu a budu nás nějak jako... Jasně, tady zatím budu, já tady budu teda torpédovat zatím. Tak já pojedu nějak... Pojď na něj! Výborně. Jo, super. Je to dobrý. Ale a sbíráme z toho něco, nebo ne, nebo je to prostě... Ale hlavně si jako... snažíme, ne, aby jsme nezemřeli, je podle mě jako náš jako hlavní plán. Ne, jako já si myslel, že jestli ty žraloci něco dropujou, nebo takhle. Já myslím, že ne, myslím, že se dropuje potom v těch jeskyních hlavně. Takže musíme najít jeskyni. Mám teď invertovaný ty klávesy, já oni jsou invertovaný. Dvojitým Včkem jedu dolů, to je takový nezvyk celkem. Ale teď mě tak napadlo, to mi úplně připomíná, tahle hra mi připomíná flashovku, ale ty já si teďko nespomenu, jak se jmenovala. Ani za boha, víš co, bylo to na Web Games, si tam taky jezdil se žlutou ponorkou. Jo, vím. A lovil si takový, jsme narazili. A dobrý, přežili jsme všechno. A zatím, ne, furt jedu nahoru. Dokážu si představit, že ve čtyřech letech to je mnohem jednodušší teda než ve dvou. Jo, jako asi, ne, super bublina. Tak jako, tomu jsem nemohl vůbec nějakým způsobem uhnout, víš co. Jistě. Manévrovatelnost je zatím úplně na nule. Tak doufám, že jenom tenhle ten... Ne, pozor, pod náma je žralok. Pěkně nad náma. Jsem jenom odběh na chvíli, už se to... Tak, v pohodě. Tam tyčko, další žralok. Kolik vůbec máme těch torpéd? Máme jich nekonečno? Máme jich nekonečno, ale musím pořád dobíjet. No, tak takový už bude tvůj úděl. Proto říkám, že ve více to musí být hrozně jednodušší. Jeden může nakládat torpéda, druhý to může střílet, tak to bude... A bude to jako taková větší výzva takhle. No, bude to zajímavější trošku, přece jenom. Tak, ne, tady tu ne? Dolů asi přímo, takhle přímo tady tudy předpokládám. Asi bych jel, no. Protože We Need To Go Deeper se to jmenuje z nějakého důvodu. No jistě. Nemenuje se to We Need To Go Left. Tak. Tady vidím něco dole a to jsou jenom korály furt. Hele, tady jsou nějaký tentakly. Vidíš to? Jasně, pozor. Asi k tomu. Fajn. Ale nepoplou k tomu, protože... Vidím, že se nemám, že jsem torpédo. Bacha, žralok, na něco nás narazil, jsem další, tady je žralok vše kolem nás. Ale je dobrý, že jako pořád to jde na jedno vystřelení. To je docela podstatný. Určitě tady budou nějaký věci, které nepůjdou na jedno a to bude špatný. Pořád máme 50 zdraví v naší ponorce, takže zatím jsme bez problémů. Nic nás zatím nezranilo. Bacha, žralok, na nás. Jsem si to slyšel, to no. To už je nějaká štika, tyhle, nebo co to je. A tamhle, nějaký kámo, Nemo. Velký Nemo, je to pozor, jako. Zombie Nemo, kámo. Počkat, jdeme v torpeda, radši teď chvilku zůstat ještě dobrý. Můžeme? Nemo, počkej, už se někam dostal blízko k nám. Ten už na jednu ránu nejde, ale... Už zase dám torpeda. Já se mu snažím... Otoč se rychle. Dobrý. Se mu snažím uplavat, ale moc to nejde. Hele, teď mě tak napadlo. Když máme teď 40, tak jak to opravíme? To tady máme nějakou díru v tom, v lodi. Musím ji spravit, dobrý, máme díra. Díru v lodi, to znamená jako, že tam teče. Jo. Normálně tam máme zaplavenou tu strom, dobrý, ale už jsem ji spravil tu díru. Žádná další už tady asi není. Tak je to v pohodě. Se tady pokusím nějakým způsobem bejt, ne, tak nemůžu. Ne, pozor, je tady ještě jedna, možná teď budeš zatopenej trošku. Já budu zatopenej. Tak je to možný, ne, dobrý, je to pohodě, dobrý, ne, nebudeš vás, dobrý. Jsem v pohodě. Jsem ve druhém patře. Ale snažím přijít na to, co je vůbec tady dole, takhle. Tady je jeskyně, tady můžeme jít do jeskyně. To je jeskyně, jo? To je jeskyně, teda aspoň okay. Vypadá jako jeskyně. Tak počkej, to je jako hromada hnoje, ale to neznamená, Under že to bude. Yes. Dobře. Doufám, že půjdu ven jenom ve svých krásných bílých trenkách. Tak, super. No já myslím, že jo, vzhledem k tomu, že já mám na sobě jenom helmu. Hele, vidíš to? Co je tohle jako za zelený věci? Mám tušení. Wow. Ale můžu do toho praštit. A zmizelo to, takže nevím, co jsme z toho dostali, ale prostě, fajn. Ale když máme teď ten wrench, tak můžu tu loď opravit? Já už jsem to opravil, tam se dějí díry v té lodi, když tě něco zraní, pak to začne zaplavovat a to musím je právě zpravovat. Už si do toho praštil, jsem dál už nemůžu. Ani průzkum. Jo no, tak takový dva úplně explore, říkám.
Tak to jsme vůbec nahoru vidí, jo, fajn. Čím si vyskočím až takhle? Jo, po tom zeleným. Jasný, jasný. Takže ve vodě nemůžeš skákat, ale můžeš líst po slizu. No, trošku skákat na linko, pozor. No, protože to nás moc... Jo, dobře, zraní. No, zraňuje, zraňuje. Zraňuje. Tak, máme sebrali jsme perlu. Dostal jsem 30 peněz. Nevím teda k čemu, ale... A, tak, wow, tamhle dole je krab. Pod náma je krab. Moment. Jo, dva. Jo, dva. Tak počkej, tak každý z jedné strany. Nebo dobře, je to rozumný, teď... Já nevím, jestli to je rozumný moment. Já tam skočím prostě. Zkusím odlákat. Tak jo, ten na mě tady nedaří, čekal. Teda. Ten na mě tady přímo čekal. Teda uhnutý škebly, tak pozor, už jdou za mnou. Už můžeš se pokusit tam skočit. Já jsem zase to už, tam jsou tři dokonce. Ne, to je trošku nic moc. Oh, fajn. Jo, dobrý, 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 už jenom ta žemle, teda škeble. Ale já mám už jenom jeden život. Dobře, počkej, já mám ještě 7, takže já to můžu to vyřešit. Já se jdu vyspat. Ne, to se tím tady vyřeším. Do ponorky. A uvidíme. Třeba... Au. Třeba to bude dobrý. No tak. Chcít mě tak, děkuju. Tak, dalších už mám 60 peněz, to je skvělý. No, máme společní finance. Neškudli si to všechno jenom pro sebe. On nezná, že když ty si je sebral, že to není moje. Máme ještě, já nevím teda vůbec k čemu to je, ale máme 60 peněz. Tam jsou to prostě peníze, víš co, to je hrozně dobrá věc, kterou můžeš mít. Jak rychle se tady uzdravujeme. Celkem rychle. No, docela v pohodě, takže zatím běž zkoumat. Z nuly na stovku za 6 vteřin. Tak to je ideální, tak jdeme na to. Co je tady ještě? O tam potom ještě něco dole, po těch krabech, nebo... Já už jsem tady radši dál nešel, bych řekl, že lepší, když to prostě pláme oba, aby nám něco nepřepadlo najednou. No jasně no. Tak tady je teďko další škeble, tak... Tak to by neměl být prvo. Já bych chtěl nějakou úplně strašně dlouhou zbraň. Něco, ale počkej, ty pravým tlačítkem to schováš, ten wrench. Jo, aha, fajn. Na to jsem nepřišel, takže jsem tady mlátil holou rukou. Mám 90 těch peněz. Máme. Sám jsem předtím říkal, pozor. 102. Další je, ale vypadá to, že se zasek, ale já na ní nedošel. Jo. Tak tím líp, jako. Chudák krab, má je mi ho až líto. Mně ne. No, ok, to je nějaký velký, nějaký větší krab. Jo, to je hodně větší. To se mi jako moc nelíbí. Tenhle se nezasek. To je špatný. To je hodně špatný, já už mám zase jenom 6 života. Už jenom 5, ale dobrý, pojď, to je dobrý. Tak a pro můj další trik, teď tenhle ten klíč nechám zmizet. Uf. Oh, kam se ztratil? Tady je. U mě ho máš pořád v ruce, že to žádný trik není. sakra, tak to je, tak aspoň u mě to byl trik nějaký. Jako mlátit z kopce se nevyplácí, já musím jenom asi do kopce. Dobře, mám jako 4 životy, což jako... Já taky. Už se na tom byl líp teda. O, tam je nějaký klíč, Tak, no a jaký? Nějaký zlatý klíč. Výborně, jestli to bude jenom ten další klíč, že potom budeš mít třeba 2 a můžeš jít dual wield. Jo, je to přesně ono. Ježišmarjam, malej krab. Cítni ty, kámo. No, fajn. Výborně. Nikdy jsem neměl rád krabí tyčinky. Jsi to sebral? Nám tušení. Já taky ne, mě tady nic nevyskočilo. A mám 3 životy, takže... Ale pozor tady, nějaký asi... Jo, mě to uzdravilo. Mě ne. Takže zdraví nemáme společný. Ale pozor, jako sebral jsem tady nějakou flaštičku. Jo, jasně, takže já můžu házet flašku. Je tady něčí tapko, ičko, není inventář. Že já můžu teďkon házet flašku, můžu mít buď klíč nebo flašku, takže... A ty flašky jsou co? To je nějak... Zkus to hodit tam dole na ně. Stále, no počkej, pozor. Mám červenou. To bude zdravý, ne? To bude asi zdravý. Tohle mi připadá, že předtím bylo něco, jakože mi to dělalo. Teď se právě uzdravil. Jsi spokojený. A tady je to modrá, takže to je modrá, pak dostaneme... Podle mě tohle musí něco dělat, teda. No, záleží na tom, jako... Tohle asi počkat, no, jsem to hodil úplně někam, ano. Zkus to hodit na mě, jestli mě to něco... Schválně, jo, modrá, pozor. Říkal jsem na mě. No tak on si, tak tohle ta teda. Jo, to mi něco udělá. Tak to jsem rád, že jsme to hezky vyřešili, to jsme teda zjistili, co to dělá, fajn, takže... Ale, ošifně, kámo. Super. Takže žlutá ne, jako. Počkej, kámo,
ono to je tak, že ty když mě oživíš, tak já mám teď z maximální zdraví jenom 8. Jo tak. Takže a doufám, že se to teda neguje, když se půjdu vyspat. Takže snažit se neumírat. No. No, tam něco nahoře bylo, ne? Nevím. Nějaká je, cesta skrz? Tady je další bleble, ale nahoře... Nebo ne? Nahoru vede tady slizová cestička. Jo, aha, tak tady tudy asi ne v tom případě. Tak. No. Okej. Okay. Pán se svýma paštičkama, viď? Tak jako taky něco musíš někdy najít určitě. Třeba ještě něco lepšího, třeba nastaneš meč, třeba tady, hele, máš hasa, že jsem si to, yes, to a nevím teda k čemu to je, ale... Hey. To bude... O, pozor, to je zrádný tady. Co to je? New item, to je to katalog. To je zrádný. No tak. Člověk by čekal, že ten hasák aspoň bude dávat nějakou větší damage, ale... Možná rychlejš opravuje. Je to dost možný. Tak, super. Jo. Ale jsme fialovou, to jsem ještě neměl, tak jako trochu se... Engine speed upgrade. Yes. Výborně. Nebo jsem takový, tak čemu ta fialová je. A radši to nechci to nic používat, jako, kdyby náhodou. Tak a tady, jo, jsme se sešli. Tady jsme se sešli, takže to jsme dostali teda engine upgrade tady z té jeskyně. To je dobrý. A takže to znamená, že teď konc engine pojede rychleji, znovu budeme mít prostě tu katodu navíc. Že budeme místo těch 3 katod mít 4 na tom engine. A doufám, že budeme jet rychlejš. I normálně. Jsem se trochu zasek o strop, ale fajn. No, jsou problémy těch vysokých. No. Dobře je znám, neboj. Přestože jsme úplně stejně vysoký v té hře, jako, ale... Ale v pohodě. Já když si tady tak. Tak, já se teda prospím za chvíli. Na chvíli se prospí. Doufám, že ta postel je dvoulůžková. No, myslím, že ne, jako. Můžeš to zkusit. Vešel bych se k tomu pod peřinu. Yes. Radši ne, jako. Tak já se ale uzdravím, protože prostě já mám jenom 3. Tak, kam to rozešleme? Sílu dáme samozřejmě sem jednu. Potřebujeme torpéda, to je důležitá věc. Hej, já mám fakt jenom 8. Ani když jsem se lehnul do postele, tak mi to nezvedlo. Takže prostě neumírat. Tak to je hodně blbý teda. Takže prostě se snažit neumírat. Přesně tak, no. Tak pojedeme někam dál? Někam jinam. To znamená... Já schválně zkusím tam nastrčit další sílu do motoru, schválně okolik rychlejš bychom jeli, kdybych tam si ubral teda jedno torpédo a dal to sem. Wow! Znatelný rozdíl. A už jsme narazili. A? Je tam žralok. Dobrý. Vidím, ty máš oči všude, to je skvělý. Hezky, ale teď už mám jenom jedno torpédo kvůli tomu motoru, takže si toho važím, máš rychlejší motor. No, protože bude víc úplně, problémů. Stejně je to úplně jedno, protože neodjede nikam. Co pak je tady? Další tentákly. A velký, okay. Hluboký neznámo. Já se vám, že za chvilku najdeme něco většího, než jsme doposud našli, a to se mi zrovna nelíbí. Se spíš obávám toho, že čím hloubš půjdem, tak tím spíš tady bude větší a větší tma. Takže možná no za chvíli vůbec nic neuvidíme. Takže budeme potřebovat možná i ty světla, máme tam i nějaký mečoun. Kde? No, ty zmizel někam doprava, takže myslím, že se s ním brzo setkáme. Furt mi to dělá problémy, to ovládání. No, od toho to je, aby to nebylo taky jednoduchý, pozor. No tady jsi. Pozor, to ne, pryč. A se to vůbec nelíbí. Stejně tam budeme muset. Yes, dobrý. Já myslím, že asi tu rychlost navíc můžeš odebrat, protože je to úplně k ničemu. Tak, moment, teď se začne nikam nepouštěj, protože teď tě nechráním. Pojď, já stejně tady jakom tak plavu. Ještě chvíli. A fajn. Ale ne, bublina! Ne. Dobrý, yes. Je to dobrý. Super, nebezpečí zažehnáno. Tak já se teda pokusím teď jet tam, kam se ještě žádný ponorkář nevydal. Pozor, za jak to, náma. Jak to propích ten mečoun, ne? Já to musím jako otočit tuto. Ne, další bublina. A včera nám týkám vlastně. Tak dobrý. Nemůže se to otáčet trochu rychlejš tento. Tak asi musíš dát víc síly potom do kanonu. No to bude no, část tam. To jenom zvětšuje počet torpé, to by nějak nic neto. Máme díru v lodi. Je, no to je radosti takhle.
No, bejt průzkumníkem není vůbec nic dobrýho. Jako můžeš je zatím opravit, protože... No, jo, tak jasný. Tady to můžeš někde odstavit, protože jako bude mít trošku problémy, koukám pořád. A měli jsme díru ve okně, wow. Okej, okay, tady je to hodně, hodně pod vodou. Špatný, jo, rád to, že teď už za nebezpečí špatný. Zažehnáno prozatím. Ale obě dvě díry jsem opravil, tak je to v pohodě. V pohodě, ještě tady to dáme do toho, tak. Jo, to už jsou nějaký chaluhy nebo prostě takový ty věci. Tak všechno už teda jako je celá loď, není v pořádku, tady ještě díra v okně trochu, tak. Ještě nám chybí dva ty body, já nevím teda kde. Mám 48. Jo, no. Nějaká vypouklina ještě by někde asi musí být. Není to tady na tom okně? Tady je. Kde? Tady, zde. V té strojovně, dobrý. Jo, tak pojď jsme, teď už jsme v pohodě. Jak jsme vůbec na... hluboko? Teď třeba tak ani ne kilometr. Dá se vlastně něco... Já třeba jsme hluboko ještě ani kilometr. Co to je prostě? Já myslím, že už jsme třeba tak 10 000 metrů pod mořem. No ani zdaleka, ne. Chobotnice, kam? Chobotnice. Ale, dobrý. Už jsem si říkal, co nám udělá. Nic. Nám udělá. Já se radši ani neodvážím zjišťovat, co by nám mohla potenciálně udělat. Ne, ale tyhle ty ryby, ty... Prostě, že tady by čím dal tím víc teda. Právě, no. Nechci nic říkat, že tady by čím dal tím víc věcí, pozor, pozor. Ale... Tak to byl přímý zásah, tohle taky. No, ok, jdeme vypadat... Ne! Tak já než, půjdu, já než to přetočím, to je kanon. Jo, teď musíš opět opravovat, protože teď máme trošku jako víc problémů. Ale máme hodně problémů. Oh, tady je to nějaký... Wow! Hodně problémů. No tak, no tak, no tak, no tak, no tak, otoč se. Fakt moc. Máme 33, takže máme skoro půlku z 9, takže tam bude asi dost děr. Ale vypadá, že jsme v bezpečí. Dobrý, teďkon tady už je to v pohodě. Ale furt to sem asi od někud teče. Ne, počkat, ale my nemůžeme podvou, protože my se potom tady. Topíme, když toto. No jasný, no. Já to zde pomyslel. 43. Ještě někde musí být nějaký tady, ještě jo, trochu. Jo, jasný, už vím kde. Hned tady nahoře, hned. A to, dole taky 45, ještě někde musí, nebo 48, ještě někde musí být něco malýho. Nějaká drobná ta. Tady to vypadá, kde teda přesně. Tady to, no tady trošku, malíko. Tak, okay. 50 z 50. No jasně. Jako jo, v těch čtyřech to asi musí být lepší, no. Ale na druhou stranu ty lidi se potom zase strašně musí překřikovat. Až jsi to říkala, není hezký. A už to prostě není taková výzva, tak je to prostě taková výzva ve dvou. Přesně. Když jeden může dodávat torpéda do toho, druhý může opravovat, třetí může kombinovat, tak to už prostě je jednodušší mnohem. Moc jednoduchý. Vše moc jednoduchý tak. Potom, přesně tak. Tak, teď jsem to úplně profesionálně vydriftoval. Vůbec ten, co se tam děje. Já taky ne. Ale do něčeho jsem vystřelil, ale opět tam nějaký díry v tom. Ale těm se asi nevyhnem, víš co, jako to je... Máme počkej, pojď sem. Co se děje? My máme tady trošku malý problém, jako. Jak moc malý? Co to je? Nevím. Pojď pozor, neber proti tomu. Yes. No, rozmaští to dveřma, výborně, to je to... Dobrý, je to v pohodě, je to v pohodě. Okay, tak tohle bylo hodně špatný. Co to dveř bylo? Nevím. Co jsem dostalo? Fajn. To by bylo dobrý, no, vyspat se trošku, 6, 7, 8. U tebe jenom 8. A víc nic prostě, to je hrozný, jo, a hned konc už vidím za oknama další. Nějakou potvoru, příšeru. Teď už ne, to bych se postaral. Se skvěle postaral, Lukasi. Mám ještě další dvě tady, nemáme 48, kde jsou? Jsou ještě nějaká malá vypouklina někde. Krát. Zatím hledej, já to tady budu řídit. Já to tady zatím, ne, kdyby se něco dělo, tak říkej radši. A tady, fajn, dobrý. A vypadá to v klidu tady, ale už bych jako narazil někam na nějakou další jeskyni, už se tak dlouho nic nestalo. Jakože, jako bych řekl, že vyčas na nějakou jeskyni, co třeba zkusit to tam doleva? Dole, myslíš, že jeskyně budou spíš nahoře, já myslím, že budou spíš dole. A tam byla nějaká cesta, nějaká tajemná cesta, tam jsem mi to přišel moment. No, okej. Něco jsem slyšel, ale už to je vidím. Tady žralok, tak já jdu tam. Ups. To bylo trošku vedle, nevadí. Furt jedem. Já se půjdu podívat doleva, ono. Co už. Hej, ale jak se jmenovala ta hra, ta flashovka?
Jak ale si, ti neřeknu, ale jaký mi to něco strašně připomínám. Prostě jezdil si, sbíral si poklady a byla asi tři lokace, takový trouhelník tam byl bermudský. No, ale já už se taky chce, ale myslím, nemo, že... Nemo, velký Nemo, velký Nemo. Oh, fajn, neotoč se. No, tak jako... Nečupujeme, že velký Nemo nejde na jednu to, nejde na jednu ránu, ten na tři rány, malej Nemo, ten na velký Nemo. Super. Tak ještě toho druhýho teda. Tak já půjde nějak k němu, výborně. Tak a teď musíme opět... Zas to hasit, ale ještě ho sejmi, protože je furt za náma. Moment, koho? No tady jsou teď konc, jo, no, dobrý. Tak, nemám torpeda. Stačí jedno torpe, nestačí jedno torpe. No, rozhodně nestačí. Nechce se kouknout, co se tady děje, takže nestačí. Máme jenom 20, my se skoro mrtví. Ale tak já přestanu řídit a jdu zpravovat. Víš zpravovat, už jenom jeden, kde je? No už zase přijel další, proč? Ale je dobrý, že ten hasák aspoň spravuje nějak relativně rychle. Už by to mělo být všechno. Tak. Wow. Parto, že je to všechno. Tady je teď konc. Oh, tady nějaká trošku potopa. Hodně děr, hodně velká potopa. Já umírám. Oh. Naše břík. Tak, moment. Jo. Otevřít tady, vypustím vodu tam. Vypustím vodu sem. Jestli se tady vypustím vodu sem, aby jsme to jako trošku vyrovnali. Někdo se bude muset asi potopit, jako, co nic říkat, ale někdo se bude muset asi potopit dolů. Já se klidně potopím, ale mě pořád ta voda stoupá, no. Já to zvládnu, moment, já tam zaběhnu, obětuju se pro dobro týmu, už umírám, ale nevadí. Musím ještě nějaká díra tady někde, a vůbec nevím kde. Já jsem umřel právě teďko. Dobrý, je to dobrý. Je to dobrý, ale je to dobrý. Jsem v tom prvním. Tam, tak. To znamená, že teď budu mít jenom 6 života, jo. A jak je možný, že já jsem ještě ani jednou neumřel? Teď jsem to chtěl říct, že to je strašně trapný prostě. Že ty jsi ještě ani jednou neumřel. Je kvůli tomu, že já jsem taková horká hlava, víš co, já vždycky někam naběhnu, obětuju se pro tým. Tak, tohle bylo těsně, ještě někde musím nějaká díra, máme 44. Nebo ti nedíra, ale nějaká vypouklina někde. Já mezi tím naložím tady torpédo. No už to tam, já teď uvažuji o tom, že bych si sebral jenom torpéda a dal to spíš do toho, do štítu, protože mi připadá, že... Je to rozhodně. Co to bylo? Seasickness, fajn, výborně, mořská nemoc. Jo, takže jsem se poblil tady, jo. Super, to je skvělý, jo, tady jsou tři vypoukliny dokonce na jednu. Affliction keyword, super. Tak 50, super. Pak mám jenom 6, co to je? Čím si to můžu navýšit? Nevlečí mi to taky třeba tu? Jo, výborně, Affliction keyword, fajn. Takže já si teda odeberu jedno torpédo a dám si místo toho štít, protože mi připadá, že štít by byl dobrý. Jsme 1256 metrů pod mořem. A jako už jsme málem umřeli. Já jsem umřel dvakrát. Ta loď to dostala... Počkat, pozor, počkat teďkon. Problém, dobrý, problém vyřešen. A furt tady jedem někam do nějakého kamene nebo co? No nic, jdeme dál. Ale já jsem prostě umřel už dvakrát, ale dostala neuvěřitelný šlapání. A to jsme prostě jenom 1200 metrů, ani ne 1300 metrů pod vodou. Jak je vůbec tohle hluboký? Je tady nějaký dno? Nemám tuši, jestli to má dno nebo ne. Tak já bych radši nejezdil k těm tentáklům, že kdo ví, co se stane, když se do nich zapletu. Zapletem. Aha. Jo, no má. Neříkej ti ostrostřelec ve škole. Ne. Jo, bacha, no, chobotnice. Chobotnice. A nejde na jeden zásah a máme tady chapadlo v tom, u mě mám chapadlo, musím ho zničit. Já mám jenom 4 životy najednou, to není vůbec dobrý. Dobrý. Oprav tu díru zatím. Jo, a tady nahoře ještě jedna, přímo ve škole. A je tam hned znova. Klid. Ne, oni nás nenechají na pokoji prostě, ne. Je to tady ještě něco teče, já to spravu, zatím je prostě nějak zkus zabít nebo něco takového. Něco taky, jako myslím, že to je nejlepší taktika, jako je zabít. No, tak můžeš jim taky to rozmluvit, viď, ale... No, jako myslím, že to aby na tom jasem moc nevyšlo. Zase tady... Přestaň! Jo. Já to spravím, za chvilku se mi tady udělat díru. Spíše zabij, já to tady nějak spravím. Ten nějak... Ne, běž pod... Ne. Zase máme kraba v tom, vevnitř. Jak? Kudy tam vles, prosím tě? Nevím, prostě máme kraba, ale... Máme vždycky se pojí hodně tu fialovou flašku.
Vypadá to, že mu to nic neudělalo. A pozor, mám žlutou, je to dobrý, mám žlutou flašku. Kde je? Tady je. Hm, to se mi povedlo. Jsi málem zabil mě. Jo, super. Jako toho nevidím moc dobře. Počkej, ustup na chvíli. Já taky ne, já mám jeden život. Já mám dva, takže... Já se jdu prospat, tak máš 200% víc zdraví než já. Tak no to něco dobrýho, ne, fialová mi připadá, že nic nedělá. Tohle to je kompletní metafora pro můj život momentálně. Tady všude voda, já si jen tak jako ležím v posteli, že OK, this is fine. Takže tady spravím tohle. Starby jsme s torpédem teďko na chvíli. No tak. Necháme trošku právě pod palubí teda, nechci nic říkat, ale pořád tam je trošku problém. Jo, furt je tady krab a furt je tady hromada vody. A to je jako dva takový problémy malý, drobný. Běž tak pryč, bude. Díry už jsou nějak jako spravený. Ještě je ve strojovně jedna díra. No jo, ale já už umírám. Já taky, ale já umírám úplně, totálně. Oh, já taky. Já právě jsem umřel. Já jsem taky umřel. A tím končí naše první teda krásná výprava, ale jako jak byli jsme hluboko, něco kolem 1200 metrů? Možná i víc, my jsme potom měli trošku víc, něco, no nějak 1200-1300, ale... Na první pokus byli, že to jde. Jo, jako rozhodně. Ale aby to nebyl ten případ, kdy jako první pokus byl ten nejlepší pokus. Jasně, a příště 200 metrů a jsme mrtví, jasně, no. Vidím to tak. Je tady vůbec obtížnost u toho? Myslím, že není, že tohle je prostě jedna totální obtížnost. 1337. Kde to vidíš? Jo, aha, já jsem musel kliknout na ty noviny, to mi nedošlo. Tak. Naložil jsem 54 torpéd. Já jsem 1587 damage jsem rozdal. Jak je možný, jak máš, že jsi dal větší damage než já, když jsem já celou dobu dával torpéd a do těch tom. Ale ty zapomínáš na jednu důležitou věc. Já jsem měl hasák. Jo, jasně, jo. Navíc, kdo bojoval s těma krabama a kdo sekával chapadla. Je... Players Revived 2. Jo. Jasný, to je ta druhá strana. Ano, to je ta druhá stránka věci. Tak, return to play mail, že to byl první pokus, jako. To byl první pokus.